se silou vyšších mocí, snad už se zavděčíš. Po dalších 5 krocích se ale obracíš, až předloží ti na stůl, co chtějí, abys psal. Ne, nedělej to na půl, tolik z toho už zdál. Nač teď se ptáš, co bude dál, čekáš na zázrak, ten už se stal. Až probudíš v sobě zas žár, pak pochopíš, proč ti život dal. Myslíš si, že stačí, abys jen přežíval? Teď ústrety ti kráčí, co jsi dosud nepoznal. A v žádné zemi zdejší není dobré zůstat stát. Než budeš dospělejší, o moci si nechej zdát.